Dobrý den, jmenuji se Lenka Šilerová a ve výzkumné agentuře Ipsos mám na starosti divizi Employee Relationship Management, čili všechno, co se týká zaměstnanců a jejich engagementu. Ráda bych se s vámi podělila o pár postřehů z téhle oblasti. Z českých i evropských výzkumů vyplývá, že zaměstnavatelé se budou v následujících letech potýkat s celou řadou výzev. Jednou z nich je změna organizace práce a pracovního prostředí. Zaměstnanci jsou přesvědčeni, že firmy se jen málo věnují otázkám organizace práce a uspořádání pracovního prostředí nebo flexibilním způsobům organizace práce. Zároveň se stírají rozdíly mezi pracovním a soukromým životem. Většina zaměstnanců pracuje i mimo svoji pracovní dobu a zároveň naopak většina zaměstnanců si v pracovní době potřebuje vyřešit některé ze svých soukromých záležitostí. K tomu všemu jim pomáhají moderní technologie. 2/3 zaměstnanců uvádějí, že moderní technologie zvyšují jejich kvalitu života v práci. Firmy se také potýkají s tím, že zaměstnanci nedoporučují společnost, kde pracují. Pouze 27% českých zaměstnanců by doporučilo firmu, ve které pracují, zatímco 44% by ji nedoporučilo. Čili změnit tento trend, zvýšit atraktivitu zaměstnavatele a zároveň zapojení zaměstnanců pomůže jednak větší respekt zaměstnancům, jejich větší uznání a zároveň také nové způsoby organizace práce. Moderní komunikační technologie jsou rozhodně jedním ze způsobů, jak toho docílit, a to jak u starší, tak u mladší generace.